A dámy a pánové, pozvu dalšího hosta, kterým je Marpo. Marpo, rapper, bubeník, textař, zápasník, vlastně jménem Otakar Petřina, který v dětství vyrůstal v muzikantské rodině. Ano. My se můžeme podívat, tatínek samozřejmě známý kytarista Otakar Petřina, který hrával s Václavem Neckářem, co? No s Leckým. A od malička měl na něj dobrý vliv. Měl jsem nějakou divočejší, jako jaký mládí, no, že táta měl tu výchovu trošku, že vychovávala jenom máma, která mě řezala od rána do večera. Ona to teda nerada poslouchá, když to vždycky jakhle slyší. To nevadí, pojď. Jakože říká, oti kudy jsem tě přece jenom nemlátil. Já říkám, já to chápu. Já byl fakt jako pitomec úplně, jako mladý. Jako jak se to projevovalo? Byl jsem divoký od mladých let. Třeba jsem se schoval do kanálu, na 4 hodiny, kde mě hledala v ulici. Nebo jsem třeba chodil po kolejích na koupaliště do druhého města, protože já jsem bydlel jako na malém městě, tak jsem chodil po kolejích jako do jiného města se koupat, třeba v 7 letech. Mm-hmm. A takovýhle, jako ještě mám historku, že jsem třeba šel asi 10 kilometrů, že jsem si řekl, že to ujdu pěšky, že to půjde. Vlastně ke strejdovi, který bydlel zase v jiný vesnici, takže že to dojdu, ale bylo mi řečeno, že tě může nikdo uníst. Tak bych měl při každém vlastně autě, co jede, tak bych měl jako skočit většinou třeba do Pangejto, takže jsem to šel asi 8 hodin, že ono těch aut jezdilo docela hodně. Když jsem viděl policii, tak jsem toho litoval, že jsem skočil, protože jsem si říkal, mohli mě odvíct domů, že už to byla docela dávka. Jasně. Takže to bylo jako takový divoký děství, ale táta říkal, že věřil, že ze mě nevyroste blbec, no, že to tak jako nechal bejt. A... Jo, já jsem slyšel něco, že maminka byla taková, nebo vyprávěla někde, že jste byli na večeři a že si našel skvělý způsob, jak jí zbestřit tím, že si plival tam lidem do polívky. To je taky pravda. Taky pravda. Pak si pamatuju, že máma někde nabourala, já jsem ve 4 letech vykouk z okýnka, že pan řval na moji mámu. Tak jsem něco říkal, jako neřvi na moji maminku, ty hovado a tak. No. A to běhání s tou plynovou pistolí po Praze? To mi bylo už 15. To už bylo 15. To bylo větší trošku. A jak jsi proměňoval sousedovi ten cement, aby byl patřičně tvrdý? To je taky pravda. Naproti stavili barák a mě nenapadlo nic lepšího, než počůrat pytle s cementem ve 3. patře. To všecko stvrdlo. Takže soused si přišel stěžovat, já jsem tvrdil, že jsem jako nic neudělal, ale mimochodem se mi po letech ozval jeho vnuk, jako hrozně, jako že to je hrozně vtipná historka, říkám, no děda to úplně tak jako vtipně nebral, no. A tohleto maminka vyhodnotila, že je třeba ti nějak jako, že škoda Presta. Rány, která padne vedle. No, ale já si to myslím taky. Ona mi to hrozně jako když jsem tě přece jenom nemlátila. Já říkám, ale máme fakt škoda každý rány, jako kterou si netrefila, protože já většinou utíkal skrz ten byt, ona měla takovou tu měchačku na vaření, na praní, tu obrovskou, a fakt mlátila, co jí přišlo jako před cestu. Jo, takhle ještě musím pro vaše informaci dodat, že maminka dělala manažérku různým kapelám, Myšíkovi a dalším, takže byla na něco zvyklá. Jako máma byla vlastně historicky první manažérka v Čechách, začala s Myšíkem a ETC. Takže fakt jako... Byla protřelá velmi. No, zvyklá na lesos a ty jsi to dokázal překonat snadno. Mm. A tatínek? To byl flegmatik. Ten jenom občas, jako když už bylo zle, když jsem jako asi jeho komfortní zónu nějak narušil, tak mě takhle, já měl vlasy jak Rambo, co už bylo vidět, tak mě takhle vždycky chytnul, takhle zatřás jenom jako hlavou. Řekl dost a to jsem věděl, že už jako konec, že už jako hotovo. Měl v ruce pistoli, tak to chápu. Ale ty jsi se na památku nechal vytetovat? Ano. Jenom oči jsem si nechal vlastně oči a vlasy jsem si nechal vytetovat a takové věci spojené s ním, co byly nejbližší, což je takový vtipný, ale bylo to cigáro v popelníku, protože on kouřil 60 žitánek denně, bez filtru, a hrnek vlastně s kafem. A kytaru na křesle, kterou měl, protože on hrál fakt to i do svýho věku. Já třeba, když jsem hrál na bubny, když jsem přišel z koncertu, jak jsem ty bubny nechtěl týden vidět, protože jsem to nesnášel. Takže bych cvičil nebo takhle, a on fakt seděl každý den v takovémhle křesle a hrál 8 hodin denně na kytaru. Taky hrál skvěle. Děkuju. No ne, to samozřejmě. A prosím tě, vy jste se spolu s tatínkem ale prvně dívali rádi na francouzské komedie. A ty jsi to tak nějak jako taky... Je to pravda, tady mám Funéze, tady mám Belmonda, jako bylo to takový naše oblíbené. Ještě těch filmů nebylo víc, ale... No. A ty prý sbíráš podpisy francouzských herců. Je to pravda, já jsem vlastně v dražbě vydražil Funéze, který je známý, že se nerad podepisoval. Je taková ta historka, že nějaká paní v Čechách ho má, protože mu poslala nějaký rekomando a to se musí podepsat při převzetí, že to jsou Češi, my jsme prostě my na to přijdeme. To je geniální. Tak ho to natolik pobavilo, že jí to prý podepsal s fotku a poslal zpátky. To je výborný. Ale ty dražby, jako je to náročný, protože člověk něco jako přihodí, já třeba přihodil třeba 1500 euro a teď tam byl nějaký pán, který třeba jako hodně chtěl,
z východu, movitej a přehodil třeba 6 000 euro, tak to už se pak jako těžko přebíjí. Jako no. Jasně. A vím, že jsi chtěl Belmonda. Belmonda do dneška nemám. Do dneška nemáš. Pana Donutila máš? Nemám, ale rád bych to změnil. Dobře. Potom to zvládneme. No a první tetování bylo kdy? Když mi bylo 16, jsem měl první tetování. To snad ještě nesmí, ne? Nesmí. To jsem já jsem uměl dobře podepisovat mámu od útlýho věku. Protože ona měla docela jednoduchý podpis, táta měl strašně složitý. A máma měla takový klikyhák, tak jsem se to jako velmi dobře naučil někdy ve 4. třídě zhruba. A v 16, když jsem přišel k tatérovi, on to byl jako známý takový, tak jsem to jako napodobil, on řekl, to tady nějak naškrábe, jak jsem tam jako naškrábal, nechal jsem se potetovat vlastně přes celý ledviny, takový nápis a Outlaw, to je jako mimo zákon. Jo, jo. A nějakým způsobem jsem na to zapomněl za půl roku, že člověk jak to má na zárech a nevidí na to. No jasně, to jsem. A pak jsme šli k doktorce, protože byly nějaký prohlídky, a ona říkala, je to moje známé, já se na ní půjdu podívat, já tě tam hodím, že když jdeš do školy, jo. na ní podívat. No a paní doktorka říkala, tak se slíkej a na váhu. A já říkám, tyjo, to prdala. Kérka. Říkám, a teď jsem si to jako uvědomil. Chodil jsem takhle podél jako stěn, aby to neviděla. Ona mě takhle vzala, otočila mě a v ten moment máma padla do křesla a vomdlela normálně. Jako. A to fakt nekecám, fakt vomdlela, že ji museli probouzet. A teď jsem to zrovna dceři vyprávěla, měsíc na mě nepromluvila, ale fakt ani slovo. Maminka nemluvila jako, jo, takhle. Arnolda prý máš taky Schwarzeneggera vytetovanýho? To mám na zádech, to je zase super pro jako partnera, který vedle vás jako leží, že se otočíte zády, jak tam je Rambo a Schwarzenegger. To vím, že právě říkala jako maminka přítelkyně, říkala, to je takový zajímavý, když takhle ležíš a na tebe kouká tam Schwarzenegger se Stallonem, jako, se jako člověk jako otočí, no. Čekajte, ale jste se někde setkali, nebo vy jste byl na jeho, nebo ty jsi byl na jeho kurzu? Nebo já jsem byl na takový přednášce Arnolda Schwarzeneggera. Bylo to hodně zajímavý, protože jsem to dostal dárkem a dostal jsem jako takový ten meet and greet, což je takový to jako setkání. A já jsem si říkal, tak to bude, koukám, ukážu Kéru, jako kdyby byl jediný na světě doma vytetovaný, že jo? A nějakým způsobem to mělo, bylo to v Berlíně tak perfektně jako produkčně jako zorganizovaný, že já jsem jako začal slíkat to triko a najednou se to vyfotilo, já jsem byl furt teda s tričkem a najednou mě takhle odhodili a říkal jsem si, že jsem to vůbec jako nestihl, že vlastně to trvalo asi 3 vteřiny. A já měl připravenou tu historku, jak jsem na něj koukal jako dítě tohle a vůbec jsem mu nestihl jako říct ani slovo vlastně ve finále. Jo. On mu thank you a podal mi ruku jako a tím to skončilo. Ne, tak ale možná věděl, jak dopadl Michael Tyson, že? Který ti telefonoval a Jo, to je docela zajímavá jako historka, no. Kdyby telefonuje Michael Tyson a ty to nezvedneš? No, protože já mám manažera, který se o mě stará jako v rámci toho boxu a on se stará i o ten vlastně, tak jsme se seznámili, že on pořádal toho Schwarzeneggera. Ano. A volal mi ten den asi 5x a já jsem seděl u stolu na nějakým galavečeru jako MMA. Jako volal ti manažer nebo? On mi volal z jeho čísla právě a on už mi volal po 6 nějaký FaceTime jako video, že hovor, říkám, hele, a já mu pak zavolám a nevěděl jsem, že to byl jako zhulenej Mike Tyson vlastně. No. Jo. Že on mu ukázal nějaký moje video a říkal, let's call him, jako zavoláme mu, bude sranda. A já jsem říkal, jasně, Michael, no, to může jako toho litu do dneška, no. Jasně, takže z toho hned vypnul, to chápu. A takhle ty jsi začínal, nebo ty jsi začínal s fotbalem, ne? Trošku. Já jsem, no, trošku, no. Já jsem jako hrál házenou x let a pak jsem přešel na fotbal, ale spíš jako mimo hřiště. Jo, takže se už dostáváme do kategorie začátku tvé zápasnické kariéry. Ano, ale ono je to pravda, že já jsem fakt pak začal jako kvůli tomu boxovat, jsem si říkal, takže neříc, jsem třeba dostával jako přes zubu, jsem si říkal, měl bych se zlepšit, jakoby, tak jsem začal chodit boxovat a pak jsem jako zase přestal chodit na fotbal. Takže ty jsi patřil k nějakému tvrdému jádru? Já bych neřekl, že jsem byl úplně tvrdý jádro, ale občas jsem se přimotal takhle k nějaký jako šarváce. Který tým? Sparta. Sparta, jasně. Jasně, a kvůli tomu jsi odešel od huligan, jsi odešel k tajskému boxu. Ano. Mě to tak jako pohltilo, jo. I máma tenkrát říkala, že ono to bylo, jsem nejdřív chodil na soukromý jako lekce a pro 18-letýho to bylo, nebo 19-letýho docela drahý. A vím, že máma říkala, ti to budu platit, hlavně nechoď na ten fotbal, prosím tě. Že já měl chodit třeba do tanečních a vím, že tenkrát bývalá partnerka čekala třeba, a kde seš a tam gól, já už jsem tam za 5 minut, já byl třeba na fotbale, já už jsem ani do těch tanečních nechodil, jakože jsem hodně vynechával. Jako. Jo, takhle. No ale ty jsi pak měl úspěšný, jsi byl v tajském boxu, kolik 9 zápasů, z toho 6 No, vícemistr republiky, ale že bych byl nějak ultra úspěšný, to asi úplně ne. No dobře, a tak potom, když jsi to rozdával a s Rytmusem, tak to bylo úspěšný. No nebylo, právě že moc ne, protože mě úplně přeplo v hlavě a místo, aby boxoval, tak jsem se ho snažil vlastně přizabít. V druhým kole si ho... On mě tak naštval všema těma kecama před tím zápasem, že on něco říkal... A čo, že chodil na fotbal, že je bitkar, to se mám jako dosrať. A já jsem říkal, no to se posedeš, počkej. A...
A jako vlastně... Jsem rád, že to říkáš, aby ti rozuměla i Kristýna. Jakoby... Vlastně svým způsobem se mi to povedlo, ale už jsem ho pak nedokázal knockoutovat, že jsem se trošku vystřílel, pak jsem tam trošku lapal po dechu, další dvě kola. A pak už mi to nějak prostě nešlo, no. No ale vy, ale ty jsi nějak o něj zlomil ruku, ne? Jo, to jsem měl vlastně takový dvě boule, že mi v Motole říkali, vám asi koule se jako dostaly jako do ruky, že to tak jako vlastně jako vypadalo, no. Tak to vypadalo, že obří koule, takhle jako na... A co se vám jako stalo? Já ty vždycky říkali, ten box je jako nebezpečný sport. No, jako jo, no. Ježiši, máte se na to doma děti? No, dcera ta na to koukat nechce vůbec. No jasně. Ta říkala, že to jako jde mimo ní, ale mladý, to my jsme taková parta, jako mě hrozně podporuje v tom. Ať se tatínek bije. No ale taky s Vémolou jsi měl zápas, ne? Ano, to je pravda. A tam to nějak rozhodčí, vím, že to bylo kritizované, že rozhodčí se špatně rozhodli. No, já bych se k tomu úplně takhle jako nechci vracet, protože to je takový to brečení po zápase, jako stalo se, ale samozřejmě úplně jsem s tím jako nesouhlasil, s tím rozhodnutím rozhodčích, ale člověk to neovlivní, no. A tam byla tehdy, jsem četl, nějaká krize a vlastně hudba tě vrátila zpátky. Tady po tom prohraném zápase, já tomu věnoval vlastně úplně všecko, hodně jsem obětoval i toho rodinného života, protože člověk trénuje vlastně 12krát týdně, jako ráno, večer, je to docela náročný, vlastně jenom neděle je volná a do toho jako ještě fungovat s těma dětma je, jako pozdějte třeba do školy a vyzvedávat a tak je docela těžký. A nějak, já věřil, že vyhraju, já jsem to fakt jako, jsem si byl jistý, že jsem natrénoval tak jako hodně. Věděl jsem, že on prostě moc boxovat neumí, že většinou z toho MMA on ty lidi bere jako na zem, což tady nemůže. Ukázalo se, že vlastně může, že jsem měl pocit, jak jsem ho měl furt mezi nohama, že jsem přišel někam do Darlingu jako si pro nějakou... Jo, jakože za 15 jsem si zaplatil nějakou službu, jako vlastně. Ano. Ale prostě jak se to nepovedlo, mě to hrozně zklamalo jako v tom životě, no. Ale to je život, no. No ale nezabavil jsi to, vrátil jsi se, jako hudba tě vrátila zpátky do života. Vlastně jo, no. Tak ty by bubnuješ, v kolika jsi dostal první bicí? V 2,5 letech. V 2,5 letech? Babička mi koupila bubny, protože jsem byl prostě strašně hyperaktivní a furt jsem do něčeho mlátil, tak usoudili, jakože bubny budou dobrý nástroj. Jakože lepší než do spolužáků. Než do lidí, no. Takže si začal hrát, pak se přidala, vím, že ty jsi repoval. Já si pamatuju, že ty jsi zúčastnil největšího rap battle v republice, ale tam si nějak repoval proti Slávy, pokud si vzpomínám. Já jsem dostal mazaně téma fotbal, no. Tak jako tam jsem o tom něco věděl. A vzpomeneš si zhruba, jak to bylo? No, řekl jsem něco proti slávistům. No, kdybys řekl, ty jsi asi 4 hodiny proti mě, jako... Jako bylo to takový monolog, jako delší. No. A pak jsem za týden hrál někde v Lucera Music Baru a tak jsem tak jako koukal, viděl jsem takovou partu jako lidí před tou Lucernou a říkám, jako to nejsou úplně rapoví fanoušci, že byli jaký plešatý a veliký hodně. A já nosím brýle a já se na koncerty neberu. Já mám vlastně čočka, tak si říkám, tak to asi budou kluci ze Sparty. Když mi přilítla kopačka na ksik, tak jsem si řekl, ty asi nebudou ze Sparty. A pak už si vlastně vůbec nic nepamatuju, jenom že jsem se pak nějak jako pozbíral, šel jsem rád koncert. Oni byli takhle agresivní? No, slávisti? Jakoby přátelský úplně nebyli. Pan Donutil chodí na Slávy. A doufám, že jsem tam nebyl teda, já jsem to neviděl. Jako, že by šel na tvůj rapovej koncert? Ne, na mě právě, jako. No, ne, asi ne, že jo? Ne, určitě ne. No a potom přišla kapela, ty jsi teda dělal zápasy, ale pak přišla nabídka od Činasky, mm-hmm. To se neodmítá. No určitě ne, to bylo takové, já jsem vždycky jako malej koukal na Davida Kolera, když hraje s Lucií. No. Já jsem s nima měl tu možnost jezdit v tom kapelním autě, já jsem si říkal, že jsem takový kazišuk kapelní. Že mě vždycky posadili jako dopředu a jako neotáčej se, nekoukej a tak, jako a mi to bylo jako divný, jako proč, to jsem pochopil až po x letech, že jo, samozřejmě. Jsem nepochopil do teďka. Musíte s nima někdy jet, no. Jako, no tak, dneska už jsme by probírali důchodové připojištění. Možná ne, no. Ale vždycky jsem chtěl jako sedět za těma bubnama, hrát v těch halách, vždycky se mi to strašně líbilo a díky bohu se mi to jako splnilo. No a v Činasky dobrý teda? Jo, to byla neskutečná jako zkušenost veliká. Je to zajímavé, je tam 6 lidí jako různých jako vyznání nebo lidí, jako co má úplně jiný názory, tak to občas jako třelo mezi náma. I jsme byli jako tak jako věkově takový dost velký jako nůžky rozevřený, ale bylo to jako nádherný léto. Jo, ale takový je to dost uklidněný to bylo, ne? Takový poklidný. Je to trošku něco jiného než moje kapela. Jako. No právě. Já jsem tady slyšel něco o nějakém baru někde na pláži, tak jsem začal poslouchat jako hodně. Ale to že prý nepijete... Tak já bych vám tam docela s kapelou kšeft udělal dobrý, si myslím. Já myslím, že úplně se dohodněme. My se docela jako... Teda takhle bacha, mění to na kavárnu. A tam se taky dá pít. S tím se dá operovat. Dá se s tím. Záleží na klientele. Kdyby přijeli Trouble Gang, což už jako...
dneska večer Trouble Gang, to jako je poutač. Jako jo? Umíme to. No ale pořád. Tak já vím, že na koncertech občas létaly flašky. To bylo ale na začátku úplný. Většinou, že já jsem vždycky nepochopil, že se někdo zaplatí lístek za 200, aby po mně šel hodit flašku. Jakože. A tak aspoň jsem si odvez nějaký prachy domů. No, jako. No dobře, a tak a co se jim nelíbilo? Já byl hodně nějaký kontroverzní, no, protože dřív ten rap byl takový hodně mírumilovný, se zpívalo hodně, já vím, že byly písničky o tom, jak na podzim padá listí, já jsem byl takový jako ostřejší a nějak to ty lidi, já jsem si říkal, to bude super, že to bude změna jako pro to český publikum a nějaká úplně půlka těch lidí nepobrala, no. Co padalo u tebe, kromě listí? No, tak všecko možný, no, jako, já bych to úplně nerovnal, to bylo takový sprostý, jakože... Vím, že do dneška jednu písničku máma úplně to říkala, jako jestli to vydáš, tak tě vydědím, jako no. Naštěstí mě nevydědila. Jo, jasně, takže, no ale tak vy jste zvyklí tím, že jste se taky před koncertem byli ochotní posilnit. A vím, že když před tím zápasem s Vemolou si nějakou dobu abstinoval, chtěl ses přiblížit duši Kristýny a říkal si, že ty koncerty byly strašní. To je pravda, to se nedalo vůbec. Jako nedá se hrát střízlivě. Ale to není jako, že bych třeba měl trému, mě nevadí vylíst na pódium, ale nějak si to jako neužiju úplně. Já mám rád, když jsou ty koncerty energický a mě tam alkohol jako dodá víc energie vlastně. Já si do toho třeba ještě dám třeba prášek jako kofein nebo něco takového jako na cvičení. A člověk je pak takový napumpovaný, jako no. Jako lékaři to úplně nedoporučujou, ale... Je pravda, že jsem slyšel, že máš nějaký prášky i vytetovaný na těle. Jo, to se... Já mám v té historii, koukám docela hodně. A máš, no. A jsi na mě velmi dobře připravený. Proč si tetuješ prášky? Nebo co to je? My jsme jeli turné a domluvili jsme se, že si na každý zastávce uděláme tetování před koncertem. Většinou jsem se udělal jenom já a náš fotograf. Kolik jste těch zastávek? 6 jsme jich jeli, myslím. A já z mě se jednou... Já lítám do Ameriky často a když lítám zpátky, jak abych se vyrovnal s tím jetlagem, jak má člověk odpočinit ten čas, tak si většinou dám nějaký hypnogen na spaní, abych usnul. A já jsem si do toho dal nějakého panáka, jsem si říkal, že třeba budu spát líp. Ráno jsem se jako probudil, sešel jsem jako z toho patra dolů a sednu si ke stolu a mám třeba 30 SMS-ek. Seš v pohodě, kámo, však dobrý, nestalo se ti nic. Říkám, co, jako blbno, říkám, co blbnete jako kapele. Když se přece nic nestalo, mi říká, jak se podívej na Instagram, co jsi tam nahrával. A já jsem jako nějakým způsobem viděl monitor, že se hejbe všecko, ležel jsem na podlaze, jak jsem se natáčel a říkal jsem, že to je všecko hrozně hezký, že ta podlaha plave a byl jsem nějaký jako mimo trošku, no. A pak jsi se na památku... No ano, protože prášky, já jsem jako říkal anglicky, furt, prej jsem opakoval it's kicking in, jakože už to začíná fungovat, jsem měl pocit. Ale říkal jsem furt kicking in, nevím jako proč, že mi nebylo rozumět, tak jsem si to jako nechal vytetovat na památku, no. Jasně. Krom toho jsi ještě milovník zbraní, pokud vím. Velká sbírka doma? Slušná, bych řekl. Tak na mátko, co tak jako by měla každá slušná domácnost mít? Určitě samopala brokovnici. Jsem jasně. No nevím, že ty máš nějakou brokovnici, co měl v čem Schwarzenegger? No, to měl v komandu. Jak má takovou tu fotku, jak má ty svaly obrovské a drží tu brokovnici, jak to mám doma. Jo. A samopal mám, pak mám ještě dvě pistole a revolver. Aha. A dobrý. Já jsem rekonstruoval dům po tátovi a dal jsem si tam takovou tu ciduli, že vlastně má nabitou zbraň, nebo jak je to tam napsaný. A je to hrozná sranda vidět ty lidi, jak jako jdou a pak se vždycky jako otočí a koukají na ten nápis a zrychle jdou pryč. Jo. Takže u rychlých je cedulka ze seriálu Přátelé a u tebe je vlastník je ozbrojen. Ano, ano. Nevím, kam bych šel na návštěvu spíš. Jako. A navíc, no tak ty jsi takový mačo, takže ty zbraně mě nepřekvapujou. Vím, že jsi snad zkusil nějakou dobu být bez masa a že ti vůbec nebylo dobře. No, jako to já bez masa být nemůžu určitě. To já bych nevěděl, to nevím teď, kde se to dalo. Jak dlouho jako bys vydržel bez masa? Odpoledne? O půl dne třeba, no. Jako. Teď se přiznám, teď přítelkyně dělala nějaký salát, jsem říkal, ty mě chceš zabít normálně. A jako dal jsem to večer, jakože jsem dal... Dal si salát? Dal jsem salát a musel jsem jít rychle spát, abych to zaspal. Teda nevím, si není mohl dát steak vlastně, jako no. Ne, tak ty máš takovou image takového drsného chlapíka, zbraně, thajský box a tak dále, ale ty jsi byl to akvarista, pokud vím. To je pravda, to mám rád, no. Já do dneška mám, mě dlužím peníze za akvárko, když jsem byl, protože když mi bylo asi 10, tak já hrozně chtěl jako mořský akvárko a ono to bylo hrozně drahý. Ještě to bylo jako v plenkách a hrozně jsem jí slíbil, jako, že jí to zaplatím, až budu dospělý. Takže ty si tak jako doma hraješ s těma samopalama. No, jak mě to přijde hrozně uklidnící, tak teď mi chcípla Doris. Já jsem ne. Doris Zeman. Oni vypli prout, pitomci zapli to asi za 10 hodin, ty tam lapali po dechu, tak to jsem tam trošku jako byl steklej. Plakal jsi. Na to ne úplně, ale jako málem uronila slza, když jsme pohřbívali dcery křečka. Tak to chápu, ale jinak jsem... No, ale to bylo, myslím, to byl to fakt tříletý křeček, který má ti kocouru přitáhl odnikač z pole. A zlomil si blbec nohu, tak jsme s tím museli na rentgen, což byla úplná bomba.
Protože tam byly ty frajeři s těma pitbullama u toho veterináře. A teď říkali pan Petřina s křečkem na rentgen. Já tam fakt šel jak debil, opravdu s tím křečkem jako. A teď mi říká, no má zlomenou nohu a bude muset na operaci. Tak to jsem se ptal, jakože jak dlouho žije křeček, to mi přišlo zbytečný. A pak jsme ho museli teda pořdívat na zahradě a dcera mě vyčítala, že jakože tati, ty vůbec nebrečíš, jako říkám, no, to křeček, no. Tak dal jsi to nakonec. Ale dal jsem to. Ale já jsem slyšel, že jako pláčeš s dětma na pohádky, když se díváš. No to jo hodně, protože jak to je vždycky tam taková ta rovina jako v té dospělosti, tak jako... Princezny 28, no. No, nebo takový ty děti a teď nemají ty rodiče a tohle jak je takový smutný, no. Takže... Já jsem s věkem vyměk strašně, jako no, se to nezdá, ale... Takže teďko pláčeš, jako takže když dcera přinese, ukáže video... Třeba čtyřku z matiky nebo něco. Tak to taky nejasný. Ale ty jsi říkal, jsi jako, co jste rozvedený, tak jsi lepší otec, než když jsi byl ženatý, že se hezky o děti staráš, no, ale že jsi přísnej. Jo, jsem hodně docela, no. Jako to občas si dcera stěžuje, jako, že jsem hodně přísnej, třeba obzvlášť, když jde o telefony a tyhle ty jako, mají limity třeba hodinu jako na telefon jako denně, protože oni by do toho čuměli prostě od rána do večera. Tak mi to jako vadí tohleto a jsou takový, jako máme třeba, že u večeře nesmí koukat jako nám do mobilu nebo u oběda, tak jako jsem takový jako fotřik, no, pro ně asi občas. Jako takhle drsnej. No, protože by zvlčeli hrozně. Jo, tam musí být asi doma takový řád. Jako já byl tak skvělý dítě hodný, že... No právě! Mě jako občas fakt dcera řekne, jako ty mi budeš něco jako tak vyčítat, jako říkám, no, tak to víš, no. Že už to slyšela ty historky od mojí máti, že jo, takže... Takže nemůžeš nic vyčítat, takže jsi takový hodnej. No, ty máš přítelkyni Leny, kterou zpěvačka, dcera Lenky Filipovi, já jsem slyšel, že vy se znáte, když byla hodně malinká. Ty jsi byli dokonce kdysi hlídat. To je taková pedofilní historka trošku, no. Protože já jsem měl hlídat, když jí bylo 9, no. To je, nebo nějak tak a já jsem to jako nějak odmít tenkrát. Jsem řekl, to by bylo jako... kolik? 18, no, já jsem, no, 9, no, 18, no. No jasně, to nebeží dát 8 letou holku. No to jako nechtělo se mi úplně jako mejdan jako 9-letých holčiček jako hlídat, no, jako ve svém gangsta věku, jako samozřejmě, že období. Takže jsi říkal, na tebe si počkám. No, to jsem si úplně neříkal, ale dopadlo to tak. No, vy spolu i zpíváte, máte spolu EPčko, vyšlo nedávno. Ano. Jak se vám spolupracuje? Tak jestli, jako máte, to hodně se hádáte jako u rychlejch? Ne, paradoxně ne. Tohle to je jako, musím říct, že docela jako v pohodě. Občas mám takový to fotrovitý, jak jsem jako o 10 let starší, tak mám pocit, že mám mnohem víc zkušeností, tak se snažím jako radit, ale to úplně nepadne jako na úrodnou půdu, ale ta muzika je taková jako občas egoistická jako záležitost, že každý si myslíme, že máme jako tu pravdu, no. Jo, takže vysvětlíš, jak to má dělat. Proč jsi přivedl k tajskému boxu, aspoň na chvíli. To je pravda. To boxuje a jako jednou jsem tak nějak s ní jako řešil, ona hrála tenis a má brutální jako ránu jako šlupku v pravý ruce. A to jsem jí právě říkal, jako jsem tak jako se zamýšlel, jsem říkal, hele, kdybych jako já tě třeba podved někdy, ty bys mě zabila, viď? Jsem říkal, ta by mě zmlátila jak psa normálně. Říkal, já to radši dělat nebudu, tyjo, tohleto, jakože... Ty jsi slíbil, že ji nepodvedeš, protože by ti rozbila hubu? Ne, to ne, ale jako mám z toho strach jako na rovinu, jako kdybych třeba neposlouchal podle mě, tak... Přitom já myslel, že jako uznáváš, že všichni chlapi jsou pod pantofláci. Jakdy? Ty se cítíš jako pod pantofák? Ne, to ne, ale myslím si, že jsem docela jako takový partner, se snažím jako pomáhat té domácnosti, že nejsem... Prostě úplně... máš doma takovou dominantní lvici. My si hrozně jako vyjdeme jako vstříc, ale prostě nechtěl bych dostat od ní ránu, to je jediný. A to jsem fakt nějaký ránu už dostal v životě, jakože... Jako od jiných frajerů. No tak když jsi naučil, aby se potetovala, že jo? To jsem úplně nenaučil, to právě toho já se brutálně tohle bojím, protože... Já nechci pak, aby třeba táta, že já si velmi vážím jeho táty, říkal, jako, že no, kvůli tomu bytom, co by se jako celá potetovala, že jo, to já jako spíš jsem takový, já už se netetuju, to už stačí, jako. Ty říkáš, že se netetuje, že už to stačí? No, já vím, no, zní to divně ode mě, ale... No, tak ty jsi měl taky pravidla, než že si nenecháš potetovat nohy a ty To se úplně jako vymklo trošku kontrole, no. Ještě já měl, že nebudu mít nikdy krk, prsty, jako takhle ruce, no, tyhle ty. A ty jsi takový jako zásadový, že když si řekneš, tak... Jo, v tomto hodně, no. Jako... Že jo, tak to nedáš. No a ještě musíme zmínit, kolikátýho, 9. prosince? 9. prosince. Koncert, že budeš mít? Vracíme se po x letech do hal, protože jsme vlastně skončili v roce 2018 velkou arénou a teď se vracíme zpátky do té menší, co tam je postavená. No a... Já jsem si kdysi řekl, že bych chtěl vlastně prodat jako všechny haly, co po Praze jsou. Takový tu Tour de Hala, jako vlastně. Tu Tour de Hala. Uh-huh. Takže teďko bude ale Outdoorsum, kde pokříš novou desku. No asi to nestihnu, podle mě, už tu novou desku. Tak nějak mám tušení, že už jako to asi nedopadne, že spíš bude až příští rok. Jasně, takže děláš koncert na Nebeští desku. A když se ten koncert v Outdoorsum podaří, tak vy jste kdysi plánovali Eden, že jo, který nějak nevyšel? Kvůli covidu, no.
Jo, to nebylo kvůli slavistickým fanouškům, jo? Ne, jako taky jsem si to vyslech, jako ty, Sparta bude hrát na Slávě, to si dělají prdel, jako taky jsem to slyšel hodněkrát, jako, ale bylo to kvůli covidu, no. Kvůli bylo tomu, to kvůli ne. covidu. Já bych klidně hrál na Letný, ale podle mě nás tam nepustí, no. No, nevím, zvaž to. No a když to nevíde, tak ty máš sen o barmanství? Taky, že by si otevřel bar? No, vlastně. Mně by se to strašně líbilo někde na Floridě v nějakém úplně Buranovi, jako nalejvat drinky prostě, no, někde, protože já miluju vedro, já nenávidím tohle počasí jako no. zimu. Já bych chtěl žít vlastně jako jenom ve vedru. Já bych klidně žil na poušti, mi by to bylo jedno. Takže vy dva si otevřete bar a my se tam budeme občas sezdit dívat. No, vypadá to tak, no. Vypadá to tak. A ještě mi zaujalo, že takový plán B dělat stand-up, že by tě bavilo vyprávět historky, tak ne, že bys jich neměl moc. My máme takový jako kapelní historky zajímavé, ale podle mě nejsou publikovatelný před 22. hodinou. No to už za chvilku bude skoro. No ne, protože tady je guru českých stand-up komiků. No to určitě jako. No, a ty bys teda vyprávěl? No nejspíš to, co jsme zažívali jako s kapelou, protože my jsme to už prubli na jednou turné, že jsme jeli, vlastně můžu říct, jedno reálný turné, protože turné, když se jede, že jo, každý den, ne, jenom víkendy, ale ono to v Čechách moc nejde. My jsme fakt jeli od pondělí do neděle, což bylo Ledvinovi a Játrově velmi náročný a spánkově, že opravdu jako po čtvrtém dnu jsme vypadali fakt jak zombíci totální. No. A máme prostě spoustu historií, které jsme vyprávěli, jak tam chodili i ty rodiče, tak jsem se bál, říkám, ty, to bude jako divný a teď vlastně jsem byl čerstvý jako Slenko a říkám, teď tam přijde jí táta a tam budu vyprávět, jak se náš zvukař, když se připil a spadnul, tak mu povolil svěrač, jakoby. A já to tam budu vyprávět, tak mu bude říkat, no to je teda, to si našla teda do super partnera, jako to má parádní kamarády okolo sebe, jako takže, a vlastně se smále a přišlo jim to hrozně vtipný, což mě jako potěšilo. To teda, když pan Donutil vypráví o věře, chytilo, víte, úplně jiná historka. Takže tohle to možná bude takový plán B. Buď budeš na baru někde na Floridě v Zapadákově, nebo jak jsi to říkal, nebo... Já doufám, že vyjde ten plán A teda. Ale když ne... Což tak... je ta kapela. Což je kapela a ta Florida potom. A ta já bych tam chtěl trávit důchod, no. O, to je hezká představa. No a prosím tě, ty má teda novou desku, která vyjde až příští rok, tak ale tady můžeme jí zhruba pokřtít, nebo aspoň nějakou ukázku dát, nebo ne, když ne z nové desky, tak z kapely Trouble Gang? Určitě můžeme. Půjdeme do toho? Určitě. Tak já ti poděkuju. Marpo! Marko, Kristýna Svarinská, Tereza Ondřejnický a pan Miroslav Donutil. Pan Miroslav Donutil, Tereza Ondřejnický, Kristýna Svarinská s dresem Liverpoolu a on a Párko Otakar Petřina a Trouble Gang.